Krásný den do Srbska, jmenuji se Monika Agrebi a moc se těším na srbský fanoušky, jelikož jsem v životě ještě v Srbsku nebyla a jsem přesvědčená, že budou úžasní. Moc se na vás těším. Dobrý den, zdravím všechny přátelé do Zlatiboru. Jmenuji se Evo Chvátil a jsem výtvarník. Rád bych vás pozval na zahájení své výstavy ve Zlatiboru 30.8. Chtěl bych vám touto formou představit výstavní soubor pro letošní rok. Na všechny se moc těším a zdravím ještě jednou do Zlatiboru. Ahoj všichni, já se jmenuji Vojta Lavička a jsem housista z kapely Gypsy Spirit. Dříve jsem hrával v kapele Gypsy.cz, která se mimo jiné představila v Moskvě v roce 2010 na Eurosongu. K vám přijedeme zahrát samozřejmě, jak jinak vidíte, romské písně, ale protože srbská muzika je neuvěřitelně populární právě u nás tady v Čechách, tak zahrajeme i vaše srbské písně v našem podání. Máte se na co těšit, ahoj! Jmenuji se Radim Panenka, pracuji jako novinář. Srbsko pro mě není neznámá země, znám ho, jezdím tam docela často. Před rokem jsem napsal knížku o Haagském tribunálu, což je téma, které je pro většinu Srbů naprosto zásadní v dnešní době. A přesto Zlatibor neznám, nebyl jsem tam, znám ho jen z fotografií a proto se tam moc těším.